Ahoj, já jsem Pamela, je mi 22 let, studuji Vysokou školu ekonomickou a pocházím z Prague Stars Cheerleaders. Náš tým je známý tím, že spojujeme nejen klasický cheer, ale především ten taneční, přidáváme do toho gymnastické prvky a propojujeme i stuhy a tanec s míči a podobné záležitosti. Mezi moje záliby, samozřejmě kromě cheerleadingu, patří hlavně gymnastika, taky ráda hraju na klavír a nejradši mám sladký a spánek.